Dnešní video bude kapánek netradiční. Určitě vás všechny obtěžovaly ty vládní nařízení, zákazy a tak. Vůbec nebudu tady rozebírat, který z nich mi vadí, nevadí, jestli s nima souhlasím nebo ne. Každopádně jeden z těch nejbrutálnějších nápadů byl zavřít zoologické zahrady. Protože zvířata jsou taky lidi, jsem chtěl říct. Zvířata zkrátka musí taky žít. A musí žít z čeho? No z nás lidí. Zkrátka z nás turistů, který přijedeme do zoo a ne, že je nakrmíme, ale no teď víš. Pokud se teda náhodou i vy rozhodnete, nebo už jste třeba byli, rozhodli jste se zajet do zoo a podpořit tím vlastně znovu obnovení toho jejich chodu, tak určitě počítejte s těmahle několika věcma. Zvířata jsou dost často otupělá, některý se ani nehnou. Ať se pohne! Hni se! Nebo spěj, nebo třeba jsou jenom dřevěný. Všechny pavilony v celý zoo jsou zavřený, protože jsou to samozřejmě vnitřní prostory a prostě bohužel to nejde. Zároveň, nevím jestli to pořád ještě platí, zákaz pití alkoholu na veřejnosti. Čili, pokud jo, i pokud ne, tak počítejte s tím, že pivo si v zoo nedáte. To pro mě byl velký protiúkol. Ačkoliv jsou pavilony zavřený, tak některý zvířata dokážete jako vidět i přes ty okna pavilonu. Rozhodně si sebou vezměte hodně peněz. Hodně v zoo utratíte nejen peněz, ale nejradši bych taky utratil spoustu dětí. Ne, to je. Ano, v zoo je hodně lidí, hodně turistů. Wow. A bohužel taky hodně dětí, nebo bohužel, no vlastně jako v létě je to zvykem, že jo, ale teď, když mají mít povinnou školní docházku, kterou nemají, tak je to samozřejmě daleko zajímavější v tom počtu dětí, no. Pokud se těšíte třeba na tygry, šelmy, tak moc naději si nedělejte. Pokud se těšíte třeba na gorily, k těm vás nikdo nepustí. Gorily totiž od vás můžou chytit covida. Aby jsme ale neskončili úplně negativně, viděli jsme i několik zvířat, které se nám ochotně předvedly. Tady jsou! Fight!